Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. No a jelikož je tady další pondělí, tak se samozřejmě opět podíváme na další nějaký vaše divácký video. A dneska tady máme replay od Checkbota, Checkbot, bot, bot, hráč, Velmi dobrý, hodně často spamuje náš komunitní Discord, odkaz v popisu. Nějaký má jeho dobrýma bitvama. Mám takový pocit, že se náš hrdina tady už i jednou objevil v týhle, jo, jo, tady je tank, v videosérii a, a dneska se podíváme na další z jeho krásných bitev a to na bitvu se 121. A tady tu bitvu, když jsem koukal, tak mě velmi překvapilo, jak Dobře a čističek bod hraje, je to opravdu dobrý hráč. Um, takže pokud třeba stragulujete se 121, nebo třeba jste si ten tankenem udělali, nebo oplánujete a třeba přemýšlíte, jak ho hrát, trošku třeba s ním máte problém, protože ten stroj je docela dost atypický desítkový metko, tak se můžete tady přin, přinaučit nějakému, nějakému gameplay. Hnedka na začátku vidím, máme 9,2 reload. Tenhle ten stroj má stejný reload jako 113, to znamená 7,2 sekundy na 420 alfu. To znamená, že tam má checkbot kalibrovky. Rozhodně kalibrovky na 121 se jsou viable řešení, hnedka vysvětlím proč. Tenhle ten stroj je sice metko, ale spíš máte charakteristiky heviny. Máte hevinový dělo, jak říkám, máte skoro stejný dělo, co má 113 Uh, máte velmi dobrý armor, hodně dobrý armor uh, turety, hodně dobrý armor uh, vrchního plátu, hodně dobrý armor na boku, celkově ten stroj je taková pohyblivější, uh, heavy na smíhá pečkama, jo, to je docela pěkná rána, pěkný snapshot, uh, před ten 121 se nechlubí úplně dobrým gunhandlingem, uh, naopak se chlubí docela dobrou přesností, když doměříte a a s časem zaměření. Tady checkbot úplně krásně zmizel z této svízelné pozice, když ho píkla ta stará a ta šedé dvojka, aniž by tekli jedinou ránu. Mohli jsme si všimnout, že on vlastně se snažil se dostat tady za ten domeček, aby ta stára na něj neměla přímý line of sight, minimálně, aby třeba nemohla probít hash, protože ten hash by se samozřejmě vybouchl od tady tu boudu. Takže checkbot zatím stále stále full HP, ale to je bohužel ne každá rána z tí 120 jedničky vyjde ten snapshot samozřejmě a to dělo není dělan na snapshoty a to je právě důvod, proč mi to dělo nebo celkově ten stroj ne tak úplně vyhovujou tady bude pěkná, pěkná rána, tady bylo pěkně vidět uh, ta lepší pene na těch kalibrovkách pravděpodobně bez těch kalibrovek by ten hít možná, možná neprobil, přece ten uh, šedé dvojka má dobrou turetu a ty kalibrovky, ráno když jsem koukal tady na tu hru, tak jsem si říkal, že bych ji tam taky zkusil, protože právě vysvětlím. Já, já jsem vlastně předtím nedokončil myšlenku tím, že vy jste v podstatě charakteristikám plus minus hevina, můžete si dovolit hrát proti hevinám, můžete uh, hrát nějaký haldauny proti hevinám máte dobrý dpmko, ale právě když hrajete třeba proti těm hevinám uh, třeba je nebo prostě jenom nějak fajtíte heviny Uh, může vám chybět penetrace, což checkbot krásně counteruje právě těma kalibrovkama, kdy třeba ani e s ze předu hítem do věže, pokud nebude dobře úhlovat s e stovka <coughs> pardon, nebude problém. Tudíž uh, rozhodně, rozhodně zajímavý a docela asi i správný pik toho vybavení. Já třeba kalibrovky dávám jenom v podstatě na zásobníky nebo na tanky, který vysloveně mají problém s penetrací, Uh, proti tankům, proti kterým fightím uh, modelový příklad dal jsem to na Bobjecta, protože uh, má slabou heat a když prostě fightíte heviny ze předu, tak vám ta pene může docela dost chybět. No, uh, checkbot tady zatím drží ale docela pěkná hápka, už má 3600 damage, no a když se podíváme na to score, tak to je 0,4. 4 Tohle to prostě musí být prohrát, tohle to musí být uh, Hodně těžko tady to bude checkbot ufarmovat. Vždyť checkbot, řekl na začátku, je actual gamer. Uh, je to velmi dobrý hráč a ví, co v tady těch situacích, kdy prohráváte dělat. To znamená, začít se zbavovat děl, tudíž on se jde proskoumat tady uh, v podstatě tu levou část mapy. Jediná mapa, kde uh, není prostě převaha, bude tady schopný se zabít tu šedé dvojku. Pokud jí teda nebouncne, <laughs> pokud jí nebounce na prdel. Uh, unlucky, bohužel, Naštěstí ta šedé dvojka nestíhne zareagovat a Czechbot jí stíhá zabít vlastně ještě předtím, než jak chtěl cokoliv udělat. Takže to skore stáhli z 3v6 na uh, 3V, uh, z 3v7 na 3v5, co už uh, je trošičku hratelnější. E4 jede a bot tady využívá skvěle tadyhle ten neprůstřelnej betonový susy. za co se schoval a ta E4 uh, naštěstí právě trfila ten beton. A ne checkbota. Tudíž on tady má druhý kill zadarmo. A teďka v tady těch situacích, kdy prohráváte o, o, o hodně děl, se musíte těch děl začít zbavovat. Musíte eliminovat hrozby, které vám můžou dát damage a případně vás jakkoliv poškodit. No fakt to nevypadá dobře. Jsou 2V4. Um, ta stará je scena ránu 113 na 2, ale mají tady dvě super který které mají docela dost hápek. Checkbot má taky dost HP, ale ten grill to tady bude mít za pár vteřin spočítaný pěkná rána tady do Mouze, tím, ho, tím snížuje jeho HP půl na dvě rány a a tadyhle ta rána byl blindshot, shot, ale tenhle ten blind shot prošel. A, takže Maus je teďka na ránu, hvězda je na ránu, 113 je na dvě a checkboty je v 1 v 4 situace. A já být v jeho kůži, tak tady už začnu mít hodně solidní klepan do Grando. On to hraje velmi dobře, velmi pasivně, předměřuje si případný místa, kde by se mohl nepřítel objevit, Uh, nikam se nežene. On má ty HP, si musí jet. Uh, stojí tady v buši, aby měl co největší kamovodu a spotuje se tady to mauze. Takže on se ho teďka pokusí dopnout, nabije si hýt, vidíte, že díky těm kalibrovkám uh, ten mouse je, když uh, že toho mouse lze probít do té věže i nějakým způsobem, když se naúhluje, uh, což pro samozřejmě bez kalibrovek by nebylo vůbec možný. No a Čekbo to hraje opravdu velmi pasivně, Vymýšlí, co tady udělat. No a napadá ho, že by mohl jet, že by mohl zkusit je tady po Redline. Uh, viděl, že ten mouse jde směrem možná ke kepu, uh, nebo někam prostě sem do těchto míst. To znamená, možná, kdyby se ho spotl na dobrém místě, mohl by ho potkat dozad. Co my víme? Uh, hlavně tady má spoustu kaverů, má tady kameny, má tady domy, má tady haldauny. Uh, Takže tohle je rozhodně velmi dobrá pozice na late game, uh, pokud máte nějaký metko s haldaunem. No a už můžeme vidět, že někdo začal kepovat. Je docela škoda, že se nedá jít tady za tím kamenem. Kdyby se dalo schovat tady za tím kamenem, tak takováhle drobnost by z té mapy udělala třeba o 100% lepší late game mapu na vyhrávání. E, ona to i takhle je docela dobrá mapa na late game. E, je otevřená, je tady hodně schvávaček, je tady hodně, e, hodně příjezdových cest na různé pozice. Zrovna na této mapě se docela dobře uhrávají 1 VXY xy koloban situace. Každopádně tam ten projet za tím kamenem, o kterém jsem mluvil by byl docela cool. A možná tam není právě, že by to bylo možná až moc OP a že by ta pozice byla moc silná. Každopádně Checkbot tady dopíná dva tanky, dopíná toho Mauza, tu stáru, díky tomu, že má kalibrovky, tak AP čím ke kem krásně probí na úhlované plát e stovky, která je teďka už na dvě rány, ta 113 je taky na dvě rány, no a Checkbot si už teďka e věří, že to uhraje na skill, případně na armor a na DPM -ko tady toho stroje a jede dopředu. Hlavně už zbývá ani ne minuta na časomíře, ta bitva byla velmi dlouhá, e je třeba jí co nejrychleji ukončit. Estovka vystřelila, checkbot dává ránu, 113 bouncela, krásná ukázka armoru, Estovka bouncela hitem, krásná ukázka armoru, 13 bouncela hitem, krásná ukázka armoru. A to je přesně ono, ta 121 je pravděpodobně popadem nejopánceřovanější a desítkový metko. Je teda pravda, že EV4202 po buffu uh, Turety v 9 jedničce a třeba takový proč taky bouncou jako prase, ale je to spíš takový, že enemák musí trefit velký úhel, vy tomu teda můžete pomoct, že můžete třeba hodně dobře úhlovat s tím projetem a tady asi checkbot má radost, tady má radost, to bylo vidět a tady si uh, jenom najde tu depresi, 113 dál extrémní low roll za 309 a checkbot tady dopíná. Uh, tu 113. 15 minut před koncem se kill svůj šestý kill na damage counter 7100, ale byl tam ten jeden blind shot do toho mouse. To znamená, celkový výsledek je 7500 damage. 16, skoro 17 nabouncováno. Samozřejmě zasloužený MK válečník půlovka 1v4 kolobanov a zásadní přínos. Krásných 350 tisíc kreditů zarobeno. No a samozřejmě, co se týče týmové tabulky, tak tam absolutně dominoval. V podstatě tady ta 113 něco málo zahrála, ale jinak tady bylo nic, nic, nic a nic. Takže já Čekbo to děkuju za tady tu krásnou bitvu. Uh, GG, fakt pěkná hra. Krásný play a krásné otočení dopředu prohrané bitvy. Uh, pokud byste i vy měli nějakou opravdu Nádhernou, skvělou vaši nejlepší bitvu, tak mi ji určitě pošlete na náš komunitní Discord server do Růmky Ripley. Stačí tam poslat soubor uh, do té růmky a napsat tam třeba pár slov, uh, proč je ta bitva zajímavá. Ať na první pohled vím, uh, jestli se tou vaší bitvou zaobírat. Uh, fakt tam posílejte, nemusíte tam posílat vlastně 4,5 tisíce damage na desítkách, jo. Takovéhle bitvy uh, opravdu se v tady té série ne, neobjeví. Uh, můžete vidět, že v každém videu tady té série buď je to nějaký opravdu velký damage, nebo nějaký killy, nebo nějaký, nebo něco fakt zajímavého. Uh, těším se na vaše replay, posílejte mi na Discord, ještě Jednou já připomínám. Tak jo, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud je budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odbírat se zvonečky, ať vám nikne žádný můj content. No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Dneska večer tady to video vyjde něco po 6. hodině, 26. v pondělí. Kolem 7. hodiny dneska bude Tech tree, linie stream na Leoparda. tech tree, linie streamy jsou streamy, kde já vezmu prostě všechny Tech tanky z dané linie na tank a všechny je zahrajou na streamu. A dneska si dáme Leoparda, pojedeme to přes metka, příště na lejty. Budu rád, když se potkáme. Všechno, mějte se, ahoj.